Čau, to je Jacob FX, vítejte u videa, kde vám ukážu, co jsem si koupil za novou káru. Ne, dělám si srandu. Jsme na letišti, který máme pronajatý teďka celý vlastně. Peťánek Držblán nám to celý zařídil. Máme dneska driftovací akci, kde máme asi 20 aut, nebo 30, celkem je to zase na dvě skupiny nějak. Někdo tady je celý den, někdo tady je dopoledne, někdo odpoledne. A já tady mám GT3, máme tady ještě M4, BRZ-ko. Tady můžete vidět, jak se v podstatě jezdí, budou tady nějaký záběry. V celém tomto videu bude to si myslím cool, protože teďka se chystáme zase s Erikem Cajzem dát si nějaký coaching, ale chce mě ukázat nějakou stopu, jak se tady jede. Ta dráha, co je vlastně postavená, co stavil on s Peťankem, s držvolantem, tak jak se ideálně zajede stopově a potom i jak to třeba jezdíme bokem a tak dále. Já už jsem jezdil celý dopoledne, nejezdil jsem stopu, jezdil jsem všechno bokem, taky mu odpovídají ty gumy, kde už lezou trošku dráty, takže snad to bude mít nějaký grip a snad to nepraskne a nic se nestane, ale myslím si, že by to mělo být v pohodě. Takže sedneme si teďka s Erikem do auta, máme tam nějaký GoPročka nachystaný, on mě ukáže stopu, jízdu, já mu ukážu, jak mě bude špatně, jak zazelenám a potom si to budu vyzkoušet já. Takže je to fakt masakr, co to auto dokáže a prostě některé ty úseky, když jedete bokem mezi ty dva kužely, je to hustý, takže se máte na co těšit a můžeme jít na to. Tak už ho máme tady, Mr. Pilot, který nám dneska ukáže, jak se to správně jede. A já jsem chtěl s Kubou zase další závod, ale Kuba říkal, že už mi prý nemá co nabídnout, když jsem vyhrál kurz, já bych jako o ničem věděl, ale tak třeba příště. Takhle Erik plní sliby, jinak jak jsme se domluvali minule za jeho výhru nebo za mou prohru, jsem získal to, že mě sveze v rally autě, takže pro vás budeme mít videjko, máte se na co těšit, takže nemáte like, dejte odběr, zvoneček, vám to neuteče, no a každopádně, pokud chcete, aby křičel v tom autě jak malá holka, tak napište do komentu, že chceme slyšet Kubu křičet jako malou holku. To se vám stejně nepovede. Hleda, že by tam bylo 18 000 komentářů. To by šlo, ne? Pak jo. Tak jinak auto má světý gumy. Super začátek. Tak uvidíme, jak se ti jezdí na... Tak jdeme na to? Na takovém vzorečku. Tak jdeme na to? Jdeme na to. Jdeme na to. Vypnutí trakci nebo... Jasně, že nebo si na to netroufneš. Zprava dobrý. Tak volný pole působnosti. Takže jedeme stopu, co nejrychlejší čas, stopnu. Stopnu. Můžeš stopovat, dobře. Ať to víme, v okolí jsem tě pojel, že jo? Samozřejmě. Tak 3, 2, 1, můžem. Tobě se mu ta hlava, vole. Za prvé se ti motá hlava, za druhé se podle mě začala oddělovat pneumatika. Že? Já jsem tam viděl ještě nějaký strolovaný kus gumy, takže to bude bez tak naše. Ale protože jsem samozřejmě gentleman a férový závodník, tak jsem přesně věděl, co dělám. Strál jsem ti gumy, abys byl pomalejší, víš? Ty vole, no, tak jo. Děkuju, že jsi mě tu stopu vysvětlil. Hele. V Lungau si jel první ty, teď už víš jak na to, takže teď to jenom zopakuj. Dobře, no. Tak a se vyblivu a jdu. A nic si neudělej, jo? Takže náš ředitel bezpečnosti, Loudbeat, řekl, že můžeme jet. Počítá s tím. Budeš stopovat? Nebo možná si píš ne? Počítá s tím, jo, klidně.
Na lepším vzorku jsi měl o 2 vteřiny ještě lepší čas. Jo, 38 jsem měl. OK, takže dávám vynulovat. A Loudbeat určitě počítá s tím, že ti udělám taxikáře domů, víš? Jsi se domluvili, vole. Tak. Úplně nemáš volnou trať. Tak máš volnou trať. Tak co, můžem? Můžem. Já si nebudu hrabat, já to odjedu jakoby jinak než ty. Odejď to jak chceš. 3, 2, 1. Takže jeď, pokračuj. Blumgaus taky nezastavil. Takže dámy a pánové, Kuba... To je prokletí závodu s tebou normálně. Kuba už druhý závod se mnou prohrál na to, že se přetočil. Zastavuji na 47. Bohužel mě teda mrzí, že jsme se o nic nevsadili. Příště už takovou chybu osudovou neudělám. Mám prostor pro druhé kolo. Ne. No... Zas mě drpl do volantu. Jo. On ti podřadil, to rozhodilo. Tak co? Ale zase tak žalostný to nebylo, ne? Ne, bylo to super, dostaneš druhou šanci. Jediné, co bych jako za mě ti poradil, je, že tam jak je ta šikana, tak si fakt jako víc nadej. Víc pravá tě rovně, ať udělám jenom čuk. Přesně tak. Já jsem nadjížděl takhle, že? Přesně tak, jako styl byl velmi agresivní. Bohužel si hal sám sebe, že nebudeš hrabat. Ne, nezhrabal. Ale OK. Tak Kuby, pojďme si to projet tak, ať víš, co bylo špatně, co bylo dobře. OK. Poměrně dost agresivní styl hnedka ze startu. Takže když vyjedeš a pojedeme teďka pomalu. Pojedeme teda normální tempičko. Jeď normální tempo, určitě. Asi to je normální tempo, ale... OK. A tady si můžeš trochu víc nadjet. Jasný. Jo. Když to tady, to dáš hnedka ke gumě a necháš se krásně vynést. Venku. Protože ti to nádherně přesně naváže do této šikany, uděláš jenom šup, šup, jasný. Tady se držíš víc u těch... A tady na tuhle gumu jedu, to je jakoby apex. Jo. A pak se jenom narovnáš u toho kuželku, aby si hezky najel a vykroužil tuto zatáčku. Jasný. Tady už jako nic složitého, ale zase tady přibrzdíš a zůstaneš víc vevnitř, abys měl krásný nájezd zase právě odsud, do této abych to zase měl zavřít tady, yes, že jo? Přesně tak. Ale proto mě to vždycky vynese. Zůstaneš ve středu, protože nádherně se znovu jakoby narovnáš na tu gumu a tady tuhle šikanu už prostě zase pojedeš jenom jakoby ťuk. OK. Pozor na start. Dáme na čas? Ne, že budeš podvádět. Jsi to chtěl zkrátit. Uvíme, jestli jsem se poučil a nastopneme si to, jo? Mám jí stres, jo? Myslím si, že... Tak si nech volné... Šance volné. Jsou minimálně, jdeme zkusit. Necháme si ho v povodě. Je to tak krátké, že ta šance jako je? To je pravda, že jo? No právě. No jo, tak... Máš, jako kdyby jsme to stopovali tak, jak jsi to stopoval ty, tak máš rychlejší čas asi o 0,02 než já. Takže máš stejný čas, dejme tomu. Takže ti musím pogratulovat. A sám sebe taky nedělám špatnou práci. Ale jo, to je pravda. A tak bylo to rychlejší tím, že jsem jakoby fakt tu stopu měl, nehrábalo to jo, tak. Jel jsme, já nevím přesně, kde jsem ti to stopil, jo, jakože... Jako jasně, samozřejmě, předtím jsme řešili i to, jak u vozovkách to auto
má odjíždět z těch zatáček, aby právě mělo tu nejlepší trakci, což teď se jako dělal skvěle. Když jsem jel já, tak jsem měl takovou tu jako rychlou svížnou jízdu, kde sletěl i mírně bokem. Ale i tak, jak tak, jako si myslím, že byla dost rychlá. Každopádně jako bylo super vidět, že správě dost využíval trakce toho auta. To jsem ti přesně říkal v Lungau. Máš větší trakci v autě, využívej toho. A to jsem udělal přesně tady, takže za mě super. Tak super. Mám radost. A jsem cítil, jakoby, že to bylo i sportovnější jízda, než co jsem tady dělal celou dobu, že jsem se snažil smykovat a to. Samozřejmě ona je méně zábavná pro toho člověka, protože se musíš enormně soustředit, neletí to auto až tak bokem. Ty smyky jsou prostě prdel, že jo? Tak, ale když chceš vítězit, tak občas to prostě zábava není. No. Tím pádem, ať už jsou tam nějaké niance časové nebo nejsou, tak na čem se teda domluvíme teď? Co pro mě dáš? Máš? Co pro tebe mám, je to, že vlastně, jelikož si chtěl být jako stejně rychlý, jak já tady, tak doufám, to že přece jenom, tak z toho dosáhl, ale přece jenom doufám, že v tom závodním autě to tak nebude. A když mě zase ukážeš jednu lekci, tak třeba jo, že? O to lepší bude. Učíš se evidentně rychle, já doufám, že ti to tak půjde se mnou i s tréninkem. No. Ale oba víme, jaký společný projekt nás čeká a kde, a bude to na Šotolině, že jo, kde si to nejspíš asi to auto závodní zkusíš a tam uvidíme a poměříme síly. Super, těším se. Tak jo, děkuji moc. Díky. Takže jak jste mohli vidět, tak kluci z držovolantu Peťa i Erik asi ví, co dělají. Sám jsem z toho docela šokovaný, co jsem zajel potom po těch jeho pár úpravách, ale dává to velký smysl, co on ukáže, tak prostě tak je, takže to asi funguje. No a já si to teďka jdu ještě párkrát projet, zkusit si, jestli to nebyla nějaká náhoda. Tomu už tak neřekneme, samozřejmě doufám, že se na to video nepodívá. A jdeme si to ještě projet, pak si zavoláme odtávku a necháme to odtáhnout, protože jako tam rady pro mě nic nezbírá, ale prostě mě to strašně baví. A tady ta akce je fakt výtečná, jako vždycky, takže děkujeme ti, držvolante. A kdo ho nesleduje, v popisku je Instagram, všechno, začněte sledovat, jsou to nejlepší akce, na které jezdíme a fakt to tady, fakt je to tady boží lidi. Je to tak, že sem přijedete, koučujou vás, každý si k vám se dá, jeden učí prostě osmičky, kolečka, druhý prostě si bere tu trať, jak sportovní, driftovací, záleží, co chcete, ukáže vám vždycky v oboje. A fakt se z toho rád naučit, je to jak když učíme mi trading, bych to tak nějak přirovnal. Což jste mohli vidět tady na mě, jako exemplární případ. No a přijďte si to vyzkoušet, že já se jdu ještě projet a dodělat ty gumy. Is it everything you wanted? Why you acting so important? Bet you broke, can't afford it. Roll the dice on a Neverland. Hey, I had to leave it behind me. Whoa, I cannot let it define me. Isn't it what you wanted? Doesn't it feel so shining? With a cool breeze and a house you burn down, better enjoy it. Three ring circus, that's the kind of life you picked on purpose. I know I should be the bigger person. Now I gotta go and close the curtain. End of an era. Switch it up, yeah. Why does it gotta be me? For real. Why do I gotta go pick up the shit that you left when you left for the streets? Why do I gotta be left with a bill when I'm not even clapping the cheeks? You say you don't need a man, but your whole life mission is starting to sound like a reach. Is it everything you wanted? Why you acting so important? Bet you broke, can't afford it. Roll the dice on a Neverland. Hey, I had to leave it behind me. I cannot let it define me. Isn't this what you wanted? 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 Okay. I keep it 100%. Yeah. I got no sympathy left. Yeah. I got no time for the fuckery. I know I'm petty as shit. So petty. I do not wish you the best. I hope you fall in a ditch. All of the days I used to plead for love. Nowadays I'm pleading a fifth. Hey, she told me she didn't want me. Tell me why, baby girl, dancing up on me. Ooh. I gotta get it regardless. Who gonna win? Šalina přijela. Bohužel však nejezdí na železných kolech a my máme gumy, takže jsem podělal, jestli vůbec s tím můžeme jezdit. Tak po škole Erika jsem trošku tomu začal kouřit a myslím si, že ty zvuky, co to vydává, že nejsou úplně známka nového vzorku. No, klidně se podívej tady z téhle strany a ví, že bude muset asi zavolat odtavku. Takže náhradní vozidlo právě přijelo akorát včas,
S autem jsme dneska dojezdili, děkujeme, že jste se dívali na dnešní video. Koho zajímá trading, tak běžte na Hero Hero, protože tam máme komunitu, s kterou řešíme věci, točíme videa, jak už jsem říkal v jiných videích, stojí to za to. No a koho zajímá tohle, co točíme tady, tak dejte odběr, zvoneček, ať vám nic neuteče, protože teďka nás čekají videa z Dubaje, do kterého letíme příští týden. Budeme tam mít super káry, super jakoby parta lidí, bude zajímavý, a potom videjka s Erikem, který si myslím, že budou stát za to, protože uvidíte mě, když se budu bát vedle někoho, když se bojí někdo, když je třeba se mnou, takže se máte na co těšit. Nezapomeňte dát odběr, like a vidíme se u dalšího videa. Čus!